Ahoj, děti! Jsme na straně 29 a půjdeme do čtvrtého cvičení. Pozor, před čtvrtým cvičením je nějaká chytrá věta, definice. U příkladů se závorkami vždy nejprve vypočítáme závorku. Aha, tak tady jsou těžší příklady se závorkami. Pojďme se podívat na animaci, jak je to opravdu myšleno. Tak, příklad se závorkami. Závorka je tady na začátku, takhle, a v závorce je 26 minus 6. Nejprve vždy vypočítáme závorku. Takže v závorce je 26 minus 6, což je 20. A co s tím? Aha, to se tady opíše. Dobře, ale za závorkou nám ještě něco zbylo. No a to, jo, to opíšeme dál. Takže nám tady vzniknul vlastně další příklad. 20 minus 2, ten vypočítáme a jsme na konci celého výpočtu. Rovná se 18. Takže tam, kde je závorka, tak tu závorku počítáme vždycky nejdřív. Další příklad. Závorka v zá, nebo v závorce 26 plus 4 plus 3. Nejprve vždy vypočítáme závorku. Takže v závorce máme 26 plus 4, to se rovná 30. A napíšeme to, zarovná se. A ten zbytek toho příkladu zase opíšeme plus 3. No a máme tady další příklad. 30 plus 3 rovná se. Děkuji za nápovědu, tu štíčko napiš, 30. Tři. Tak já si myslím, že tohle jako ukázka úplně stačilo. Vrátíme se do cvičení. Tak a ještě tenhle ten příklad jednou. Takže 26 minus 6 je v závorce. To vypočítáme nejdřív, to je 20. A nyní opíšeme to, co je za závorkou, minus 2 a celý příklad dopočítáme. 20 2 rovná se 18. Tak a teď už se do toho puste samostatně. U příkladů se závorkami vždy nejprve vypočítáme závorku. Dejte se do práce. Tak a máme vyřešeno, tak Otevřeme, posuneme. Tak tady jsme se dopočítali k 18. Také a jdeme dál. Tak, 26 plus 4, to je ta závorka, rovná se 30. Obsali jsme plus 3. Výsledek rovná se 33. To bylo ještě v té animaci. 10 plus 20 rovná se 30. To, co je za závorkou, se obsalo minus 6, výsledek 30 minus 6 rovná se 24. Tak a 60 minus 40 rovná se 20 plus 7 se obsalo, a ten příklad 20 plus 7 se rovná 27. Počítali jste takhle? Máte to? Skvělé! U příkladu se závorkami vždy nejprve vypočítáme tu závorku.